Ahoj, jsem Michal Štorkán, jsem specialista na zbožáky a stejně tak jako loni, tak i letos vás budu na digisemestru učit všechno, co vím. Když jsem minulý rok jezdíval o sobotách do Prahy z Ostravy, tak jsem vyrážel už brzo ráno, protože jsem takhle tak mohl stihnout už první ranní přednášku a strávit se studenty celý den v posluchárně. Dělal jsem to z jednoho jediného důvodu. Je tam super kolektiv, super lektoři, kteří mají skvělý content, ze kterého si skutečně něco odnesete. Všichni tam mluví z praxe a dostanete spoustu reálných zkušeností. Za mě určitě doporučuju a těším se na vás hnedka druhou sobotu.